Ahoj, tady mám vás u dalšího týdne s knížkou. No, je to vlastně první týden s knížkou roku 2024 a mám tady docela celkem dost knížek, takže nebudeme zdržovat a jdeme na to. Jako první, tak vám ukážu knížku, kterou jsme přečetli s dcerou, je to vlastně dvojknížka. Dřímej i ty a stávej i ty. Knížku napsala Eliška Fojtová. O kresby se jí knížce postarala Barbora Kumpfová. Co se týká vlastně knížky, tak tohle je vlastně ranní píseň a tohle je ukolébavka. Je to vlastně opravdu krátké, je to vždycky doplněno, buď to můžete číst jako básničku, kdy je to vlastně vždycky takhle máte obrázek, takhle na stránce malý text. Případně, pokud vlastně zvládáte i hudebně, tak je možnost si to i zaspívat. Už to spadlo. To stejné vlastně i u té ukolébavky. Máte to stejné i s notami. Takže opravdu jakoby to stojí za to. Je to opravdu parádní. Je to vlastně, jak říkám, tak jak ukolébavka, tak i vlastně ranní písnička. My jsme to vlastně opravdu četli s dcerou, je to doplněno právě i o CDčko, kde tam je vlastně ranní píseň, je tam vlastně stávej i ty, dřímej i ty. A je to vlastně jak i se zpěvem, tak vlastně jenom instrumentální song, což se mi hodně líbí. Líbí se mi právě i to, že si můžete vybrat a zase to s dětmi zaspíváte, nebo zde jim to přečtete jako básničku. Takže opravdu za mě hodně pěkně zpracované. A vydalo to nakladatelství Pampeliškov s tím, že knížka vyšla v roce, když se tady podívám, tak v roce 2021. Je to opravdu tenká knížka, byla to zábava na dva večery. Pak tu mám druhou přečtenou knížku a to Krvavý náhrobek od Anny Bátek z Bártové. Jde vlastně o napínavý kriminální příběh. Případ, když to knížkou společně zalistujeme, tak vydalo ji nakladatelství Lirego v roce 2023. Knížka má celkem 256 stránek. Co se týká vlastně Anny Beatrix Bártové, tak je to vlastně česká spisovatelka. Můžete ji vidět i na internetových stránkách, kde ji sleduju. Tohle to byla moje první knížka od spisovatelky a musím říct, že opravdu mě velmi zaujala. Máme tady vlastně malou jihočeskou vesnici Újezd, kde je nalezená na hřbitově brutálně zavražděná mladá žena. Důležité je to, protože se to stane v hlavní letní sezóně, tak aby se kolem toho nedělal velký poprask a humbuk a aby to bylo pokud možno vyřešeno v co největší tichosti, aby prostě ti kempy a hotely nepřišly o hosty. Tak je vlastně k případu povolán i soukromý detektiv Erik Baumann, který dřív pracoval právě u budějovické Mordparty a teď pracuje právě jako soukromý detektiv. Zároveň se mu plete do vyšetřování i sličná novinářka Julie, která vlastně si jakoby přivydělává brigádně právě v jednom kempu, v tom daném kempu a snaží se zjistit i informace právě ohledně vražd. A musíme říct, že vraždy přibývají a není pouze jenom jedna. Musím uznat, že ta knížka mě opravdu hodně zaujala, byla čtivá, napínavá, měla vlastně ten švih a grády. Musím říct, že jsem začala tušit hned na začátku, kdo asi by mohl být vrah, ale motiv jako takový mě opravdu hodně překvapil. Takže určitě, pokud máte rádi detektivky, tak určitě tohle tu doporučuju. No a pak to mám svoji klasiku, Jennifer Hillier, pronásledovaná, Kiera Kast, dcera, Maria Langner, léčitel, Nick a Tesla, nebezpečná laboratoř, od Rachel Divné tajemství mého otce, teď nejvíc čtu Hvězdy nad Berlínem od Sarah Matiasové a začala jsem číst od Lily Lucas Nové sny.
No a jak mě to trošku zredukuji, tak se chystám na knížku, kterou mám zároveň i novou, a která je potřeba co nejdřív vrátit do knihovny od Aine Jacobs alias Marie Lambal, Atelier Rosen. Na to jsem ohromně zvědavá, protože tady máme 20-letou Elisu Rosenovou, provozuje se svou matkou a babičkou malý modistický ateliér v Tržní uličce. A jejich módní a kreace kloboukové jsou velmi žádané a to otvírají jim dveře do nejvyšších společenských kruhů. No a tak se Eliza jednoho dne seznámí s mladou Sibylou von Schönhoff a s níž se brzy velmi zpřátelí. A když se do Elizy bezhlavě zamiluje Sibylin snouberec, vede to k těžkému konfliktu, který ji přivede na stopu dlouho střeženého tajemství, což má pro Elizu i pro budoucnost ateliéru netušené následky. Takže jsem na tohle knížku ohromně zvědavá a jsem zvědavá, co na ní budu říkat. No a pak tu mám ještě čtyři nové knížky z knihovny, které jsem si donesla. Další tady vám ukážu Colleen od Colleen Hoover. To nejlepší zná v nás, na to jsem taktéž ohromně zvědavá, protože teď nedávno jsem četla od Colleen Hoover Námi to začíná, což je jakoby druhý díl Námi to končí. Přitom Námi to končí jsem ještě nečetla, ale hodně se mi to líbilo. Colleen Hoover píše hodně dobře, takže jsem zvědavá na tuhle tu knížku. A pak tu mám od Luca di Fulvia Sen, který se naplnil, a máme tady vlastně opět vlastně téma i židovství a dále jde vlastně jakoby o dechběroucí příběh, nevím, temné stránce plné násilí, prostituce a drog, zvítězí láska, lidská důstojnost, právo na sebeurčení a lidská pospolitost. Další to mám s tématem druhé světové války od Steve Rose. Střepy života, s osvětími se neodchází. Na tohle jsem ohromně zvědavá, protože jsem milovník právě knih z druhé světové války. A tohle mě bude opravdu zajímat. No a poslední, kterou vám tu v tomto videu ukážu, tak je knížka od Karin Lednické. První díl, románová kronika ztraceného města, Šikmý kostel. Na tohle jsem taktéž zvědavá, jakmile se k ní dostanu. Tohle by tedy pro tenhle týden s knížkou bylo všechno. Já vám děkuji, že jste se na něj podívali a zase někdy u nějakého dalšího. Ahoj!